Čus, jsem Švrejka a dneska další videjko se z dalšího Minecraftu, z dalších kouzelníků z Minecraftu smaky. Čusík. Dneska, lidi, víte, minule jsme byli krásně v tom dungeonu a my jsme získali tenhle ten krásný kotlík. To ještě víte, že jsme tam v minulém díle, právě nějaké konci, jsme tam právě získali ten kotlík a pak jsme si ochočili ty koně. A my jsme tak trošku zkoumali, k čemu ten kotlík asi nejspíš jakože bude. Zkusili jsme dát do něj vodu, což fungovalo, takže asi nejspíš to bude kotlík na nějaký vaření. A právě jsme taky pod něj dali takhle krásně ten koul, který tam byl i přímo tam dole, přímo pod tím. Takže asi nejspíš, když to zapálíme, tak potom budeme moci vařit nějakou polívku nebo vařit, já nevím, nějaký lektvary. Já jsem si říkal, jako. O, a Maki tady dělá nějaký ještě dekorace. No, a jakoby, já jsem to trošičku zkoumal, ono to je z modu Eidolon a vlastně my z modu Eidolon tady máme i jako různou, takovýhle, jakoby, tady to je, takovouhle questlineu. Takže jsem se na to mrknul a vypadá to velmi, velmi zajímavě a já bych to dneska chtěl normálně tady zkusit se na tom nějak prostě mrknout. Doufám, že se mi to podaří, protože koukám, že pokud se budeme potřebovat i nějaký speciální ingoty, ty ingoty můžeme získat z nějakého pevder blendu, nevím co to je, ale ty ingoty vím, že máme, jo, takže to by mohlo vyjít. Takže uvidíme, jak to dopadne. Lidi, pokud vám bude videjko líbit, samozřejmě hoďte like a jo, budu moc rád, když ten like tam prostě hodíte a napište nám když tak do komentářů, jak se vám tohle ten mod Eidolon třeba líbí, nebo jestli třeba i o něm něco víte. Takže jdem se do toho nějak jakoby vrhnout. Maki, jsi připravená na vaření polívky? Co? No, rozhodně, polívka, to je nejlepší. Ano. Hele, tak já to teda nějak jako začnu. Tady má, počkej, to jsou dva mody v tom questu. Aha, quest, který, mod, který se jmenuje Malum, což je Reaping It's What's For Dinner. Jasně, že asi nejspíš jako, že budeš jako připravovat nějaký věci na tu polívku nebo něco. No. A potom Eidolon, a to je tady napsáno, že Secrets of the Dark Arts, takže jakože, nevím, tajemství temných umění nebo něco takového. Takže to odkliknu. A rovnou tam máme, že máme si udělat nějakou knížku, která se jmenuje Ars Ecclesia, což je, že máme vzít knížku a dát k tomu klasický Rotten Flesh, což by neměl být problém, knížku tady mám a Rotten Flesh, ten vím, že jsem teďko dával před chviličkou tady do nějaký čestky, takže jen teď chtěl se v tom vyznat, protože nevím, jo tady, já vždycky nevím, kde to je. Sorry, zatím rozmnožuju krávy, abych mohla pak udělat ty štítky. Chápu, ok, v pohodě. Hele, takže máme Ars Ecclesia. Wow, docela velká knížka. Tady právě i koukám, že hned na začátku máš tady vyobrazený to zombí srdce, který jsme taky získali minule. Oh. Ty krása, tak tady toho bude ještě docela hodně. Tady toho bude ještě hodně. OK, nebudu zatím do té knížky nějak jako extra jako zabrušovat. A mám teda ten pevter ingot, což je super. Já se ještě ale v rychlosti mrknu, jestli náhodou nemáme i jako raw materiál, přímo ten, jakže ono se to přesně jmenovalo, když to dáme, pevter blend, je to takovej, no takový divný materiál, no, ale já si myslím, že my jsme to asi jakoby nevykopali, protože nepamatuju si, že bychom to někde měli. Tady mám ještě ty pevter ingoty, mám jich kompletně 11, těch ingotů. Takže s tím by se možná dalo něco vytvořit, no uvidíme. OK, takže to bychom měli a teďko máme quest, že bychom si měli vytvořit nějaký braziér. To vůbec nevím, co je sakra tohleto. To start our first... Jo, pozor, na to, aby jsme započali náš první rituál, potřebujeme soul shardy. To víš, že máme, že jo? To my jsme sbírali, že jo? Fakt? No tak jako tady máme, že jo, raw water shard a takhle, takže nějaký jako... A to je z elemental craftu zase. Takže těžko říct, jestli to náhodou nebudu zase úplně kompletně jiný, no uvidíme, jako fakt jsem na to zvědavej, protože to je... Jo tyhle ty, jo no, už vím. Když, jo koukám, tam je dole Eidolon, Soul Shard přímo, máme tři. Jiný ostatní nemáme, co? Asi. Celkem asi. Škoda, možná jestli nemáme jich víc, no tak nevadí, ještě se pojďám tady do čestek, jestli náhodou, ne. Nevadí, počkej, o tady nějaký amulet, vampirism. Zajímavý, no to je jedno. Na to se teďko koukat nebudem. Nicméně, máme teda vytvořit nějaký braziér, to vůbec jako třeba nevím, co sakra je, vypadá to jako kdyby to byla nějaká věc, do které asi nejspíš budeme dávat kapku krve. Nebo jako vypadá to trošku.
Potřebujeme ty tři ingoty, potřebujeme block of coal a potřebujeme dva sticky. Block of coal podle mě nebude nějak extra složitý, protože, tak to bude složitý, protože ty kouly už mi mamky už použila. Dobře, já jdu dolů těžit. S tím jsem trošku nepočítal, že budeme mít jako takhle málo koulů hned takhle na začátku. Ne, mně přijde, jak kdyby, tak jako my furt, že chodíme jakože dolů, takže si vemu i tady nahoře, kolik máš torček prostě. Jako jo, no. Tak jako my jsme to hlavně jako na tohoto využívali nejvíc. Ale počkej, no, nemusíš, právě. Nemusíš, ne, máme tady stack koulu. Ne, ale potřebuju. O dobře, máme hele tady stack koulu, takže úplně v pohodě, já udělám má ten blok of koul. Radši si koul ještě nechám u sebe, nikdy nevíš. Ty Jinak, ingoty mám. Jinak, zkušela jsem, víš jak jsou tady bloky úplně takový hezký modrý. Hezký modrý, nevím. Hezky to jako celý září modře, tak jsem to zkusil, prosím, portni mě, halo, pos, ne, dík. Co dělo? Spadla jsem někam, kde jsem myslela jako, že to bude zdatný a bude toho tam hodně, bylo toho tam hodně, ale ne to, co bych chtěla. Aha, okej. Okay. Tyhle ty modrý bloky. Jo. Tak jsem to vypálila, maně to musíš pálit a normálně z toho máš takový hezký dust. Zajímavý. Hele, koukej, to je ten brazier. Nevím, k čemu to sakra je. Já tam jako, znovu. Dobře. To je právě to, jak jsem říkal, že mi to přijde jako kdyby to byla nějaká věc, do které budeme dávat kapku krve, jo? Jo, jasný. He, možná jo, ale vlastně minule jsme, nebo v nějakým, už nějakým modu jsme měli takový to, že tam dáváš svůj krev, že jo, tak. Maky, a my máme teďko v tuto chvíli jako quest, že máme vycraftit 8 stoneových rukou. Co? Jak se to normálně, kraftí? No, vezmeš jako půl bloky stoneový, stone slaby. No. A stony dva. A uděláš stoneovou ruku. 8 stoneových rukou. O co, že ty ruce dáš kolem toho a bude to fakt vypadat jak nějaký obří nějaký... Tady se bude těžit jedna báseň. O co, že to bude fakt jak nějaký rituál tohleto. Vážně zase tam umíráš? Ne, neumírám, jenom mě schodili. Jo, takhle. Ne, že ne lidi, ale dneska ty makiny pokřiky jsou velmi vtipné. Ano, jsou velmi vtipné. No, já teda udělám... Normálně jsem teďka totiž narazila, Maně. No. Představ si, jo, jsi v Kejvce a nejednou prostě taková hezká planina a tam si můžeš těžit. Ale teda jsou tady monstra, no, ale to už je druhá věc. Chápu. Takže já jdu svítit. Mě nejvíc zastává za to, že makina je z toho úplně totálně pechy. Hej, tak jsem v les a uvidíš sám, to je prostě hustý. Joha, oni tady jsou i spawnery. No, to už se mi nelíbí. Najednou, no tak teď si musíš počkat, já teďko kraftím, takže jako, dobře, ale poslední ruku a mám to, takže kdyby náhodou si chtěla, tak už mám to hotový, jo? No, okej, okay. Hele, tohleto bychom teda měli, brazier, nevím, jak to mám takhle udělat, protože craft a brazier, this will burn the important item to start the ritual, jasně, my v tom budeme pálit nějaký věci, abychom udělali nějaký rituál, potom vytvoříme nějakých těch 8 rukou, který už mám, a... Jo, tak pokud budeš chtít uhlí, tak za mnou musíš jít. Jo, pozor, ty ruce jsou prej jakože jako jenom dekorativní možná, ale Co nebo to? Taky do těch rukou můžeme dávat prej nějaký věci. Co to bylo? Ježiš, tak to je divný. Lidi, čušte na to. To je fakt divný. Když to dám takhle kolem toho. Nemůžu do toho něco teda dát? Tak to je hezký. To se ti bude líbit zase jednu stranu. Jo. Dobře. To je fakt pěkně. Mám tady strašně moc oreček a tak, to je fakt boží. Tak jo, aspoň, že jsi našla nějakou lokaci, kde můžeme kopat potom. Ty bogo, maně, tady, to je maně raj, ti říkám. Raj, dobře. Raj, normálně. Takže, ten soul shard, teďko tady na to koukám, že prej, we sacrifice bone meal, počkej, only the undead give these vibes dead ones. With the ritual of crystallization, we sacrifice bone meal in the brazier with 2 redstone and on 2 hands. Jo, tak my na ty ruce musíme dávat určitý věci, aby ten rituál fungoval. Mhm. A je tady strašně moc těch netopírů, nebo co to je? Okej. Okay. Jsme teda, splnil se quest, ale počkej, tak hele, máme maky nějaký kosti? Podle mě máme, viď? Dokonce, jo, máme. Já tady mám nějakýho týpka. Jakýho? Já nevím, počkej, já jsem se na něj nedostala ještě. Hele, já tam teda dám ten bone meal, anebo maky možná pojď sem, abys to taky i viděla.
Protože to... Teďka tady mám fight fakt s hodně dobrým týkem. Maria. On má jméno. Jaký to? Jak chceš poznat, že je dobrý týpek? Má jméno. Ale ne, jako je to klasický, ten asrníček. Dobrý, už je na mapě skoro. Jak poznáš, že... Oh, dostala jsem věci. Jak poznáš, že je dobrý? O, diamantový kalhoty, který vůbec nejsou zničený. To chceš. Dobře. Ale mám tady tak... kýska, počkej, já jdu k němu blíž. Dobře, běž k němu blíž a pak se vrať. Hej, to je nějaký kouzelník, pojď sem. A jak se vrátíme pak zpátky? Tady hned najdeš, jo, a našla jsem ještě tady česky, které nejsou vybraný. Z toho dungeonu. Hej, no. Má nějaký kouzelník, která je zaseklej, ale... To je zase z toho questu, jak tam byl, nebo z toho questu, jak, z toho, jak tam byl minule ten... Ten týp... Já jsem do něj flákla. On půjde po tobě? Podle mě z toho, jak minule, jakoby tam byl nějaký ten zbrojnož. Jo. A jinak prosím tě, co je to tamhle v pozadí? Hele, amulety! Maky? No. Co je to tamhle prosím tě v pozadí? Počkej. Na těch čtyřech nohách? No něco tam bylo, počkej, tak já ho zabiju, jo. Zabij ho. Čiž no. Na to? Tamhle na těch čtyřech nohách. Kde? No tady. Nevím, to rozsvítný. Je... Ale tady něco jsem našel. To je želva! No, vidíš, to jsem tam měla a ty jsi mě portnul, tak jsem to neviděla. To je želva! Můžem vymajnovat? Ona dala koul? Ne. Pozor! Lebo. Počkej, ona bojovala s ním? Máme novýho mazlíčka, můžu ji zastavit? Nevím, máš tady zombíka. Ale tady něco ještě je, čum na to. Tak to je hustý, že mám takovýhle želvy tady, tyjo. Kde byla ta čestka? Tady tam nahoře, já se taky jdu sebrat. Hele, to je ta ruka! Hele! To, co potřebujeme? No ne, to už mám, že jo, ale teda... A počkej, tady dokonce i... O, to zber, to je taky z toho modu. Hele, lead block, to je taky z toho modu. To zrovna potřebujeme. No, vidíš, ty bogo. Vidíš, nacházím dobrý věci. Počkej, nejsou to ještě nějaký dole věci, Maki. Pojď sem. Jo, já počkej, dělám si torčky. Já mám 38. Já ne. Bych ti dal, stačí říct. Zombíku, ty běž pryč. Dobrý. Okej, okay. Smithing table. A bouchni. Oh, nějaký nový amulety, a to je z vampirism, pozor! Okej. Okay. Hele, Enchanted Ash. To je taky z toho módu. No počkej, no tak to se všechno hodí. Počkej, to beru. Enchantovaný nějaký prach. Ale to je nějaký novej ten. Arrow. Arrow? Arrow. Je tady Arrow z Arrowverse? No. Ježiš, Maki, teď tady je. Maki. To zvládneš, já ti věřím. Ne, jdu za tebou. Tak to mají blbý. Cyber duel? Ne? Nebude. Už po tobě, víš o tom. To nevadí. Maki! Já si co furt děláš, proč furt, ale jsi na místě furt. Uklízem si věci, bože. A tak jsi zombíci všude. Už jsou mrtví. Ty jsi zničil tu čestku. No já za to nemůžu, když tady byl creeper. Ty vogo bendo. Kdybys nereagovala, víš, nebo kdybys reagovala. No co? Myslím si, že mě budeš závidět. Co máš zase? Nějaký botičky, no. Já mám další botičky. No, já zase tak nemám nic. Úžasný. Kdo tady pustí hudbu? Na to pust, nevím, pust je na ně, mrtvej. Hele, někdo z nich tady zapnul hudbu. A já jsem to tentokrát nebyl. Výjimečně. No jo, a to nahoře mám jakoby připravenou to možnost, že potom prostě chci udělat si svůj diskokoutek, jo? Diskokoutek. Jo. Maki, mám botičky taky. Mám emeraldy. No tak to... Tohoto se ti bude líbit. Dobře. A mám nový šípy. Augment Arrow Piece. No, teď to mám taky, to jsem obdivovala, že jo? Ne, to nemáš. Já ti říkám, že mám. Ne. Au! Tohle to beru všechno, to beru všechno, děkuji. Hele! Maki! Počkej. No, no pojď sem. Co má to? Víš, co to je? Mně to přijde, jak kdyby tohoto byl, to je taky z toho modu, který teďko my řešíme. Ale straw effigy, to vypadá, jak kdyby to bylo... Hovno, co to je? Co? Maki už je zprostá. A co to máš? Hele, pozor, ukážu. Skeleton. Ne, tak
mě ochraňuj. Antidote vessel? Co jsi to získala? No to nevím. Všechno ukážu, až budem nahoře. Hele, se protilátku, dobře, no tak to ještě docela zajímavý. Hele, ne, že ne lidi, já se omluvám, že jsme jako dneska chtěli jako dělat tady mod, jo, ale jako sorry, tady máme takovou fakt jako velkou, velmi dobrou jako lokaci. Teraz. Vidíš, našel jsem fakt dobrou lokaci jako. Jo, a by the way, smithing table, ten už se k něčemu taky dá používat, takže už bychom ho taky mohli vzít. Tak, já ten smithing table beru, jo. No. Když teda ten bych měl se vykopat něčím jiným, že? Ano, dobrý, mám ho. Maki? No. Mám takový dojem, že tady můžeme vytvořit asi nejspíš nějakýho golema. Iron golema. To nebude iron golem. A to je, aha, to je polish diorit. Tak mám babky. Já potřebuji uhlí. Já tady nahoře jsou zase, Maki, tady čestka. Pevdr, o, oh, tady jsou zrovna věci taky, které prostě potřebuji do toho modu zrovna. Hej, tak to je fakt super, že to prostě... Není zač. Ty vůbec takovou chvílku jsem teďka dostala zase. Nevím, čekaj, co si to je, taky beru se to tady. Basic amulet mám tady dokonce i nějaký. Dobře, já už ho mám, počkej, 3-6krát ho mám. To vůbec nezajímám. Lead iron. Co? A jinak co? Mám další ne? Srdce. Zrovna to jsem kraftil nahoře ten braziér. Jo, ty srdce, těch mám taky jak mrtě, no. Maki, pomoc? No, tady ještě něco potřebujeme. Jo, tady nic není. Co tady? Maki! Tady taky nic, no. Pomoc. Zabíjej, ty máš lepší meč. Mám, no. Já se jdu vzít jenom bramboru. Au. A chleba. Au. Cítky. No, hele, jdem to nějak teda prozkoumat ještě. A tady samozřejmě se vyrotal ten prášek, protože ten prášek ten se fakt jako hodí. Nevím, k čemu mi potom jako bude, ale na 100% věřím tomu, že to nějaký ten mod tam z toho bude. Projdem to tady teda ještě s Makinou a pokud něco super extra jako seberem, tak to bude fakt skvělý. A ještě tady jsou furt ty skeletoni podělaný. No, tak jsme se teda vrátili zpátky a jo, co jsem to teda chtěl, jo, já už vím, co jsem chtěl dělat. Já vím, že jsem si tady připravoval nějaký ten bone meal a redstone, protože oni tam něco psali o tom, že prý nějaký první rituál můžeme udělat pomocí toho, že dáme redstone na nějaký ty dvě ruce. Koukej, Maki, jak se to tam dá na to. Má to tam jako, že to držej. To vypadá zajímavé. A dáš bone meal tady na to. Ale to se nic neděje. Tak jako, máš jako zapálit, nebo... Nevím. A on by se z toho totiž prý měl vytvořit právě ten soul shard, nebo tak nějak jsem to jako pochopil. Light. Joha, tak jo, má se zapálit. Sorry, jsem zapomněl. Takže potřebujeme ještě vytvořit samozřejmě flint and steel. Máme vůbec flint? Nope. Si taky říkám, že jo? Ještě, že tady máme teda jako gravel. Máš lopatku? No, tak 3 bloky, takže to ti asi k ničemu teďka. Tak já si jdu vytvořit normální klasickou lopatku. Jdem to pořádě vykopat, tak schválně nějaký flint. Prosím, aspoň jeden jediný flint. Spíš jako očekávám, že asi mi spíš žádný nepadne, protože zatím teda nic. No tak je... kdyby ti nepadl, tak to nevadí, že jo? No tak já to potřebuji nějak zapálit, že jo? No jako jo, chápu, ale tak se musíš stažit i více. Já jenom si říkám, jestli... Jo, hele, už mi padl, tak dobrý. Já jsem si jenom teď říkal, jestli to náhodou není vlastně dělaný tak, že když vykopeš právě nějaký ten gravel, no, tak jakože už ti z toho nikdy nemůže padnout, jsem si jako říkal trošku, jako jo, ale díky bohu, že to tak není. Jo, a ještě udělám samozřejmě ten flint and steel. Tak, konečně. Takže, já to teda zapálit. Hele, Maki, koukej! To animace jiná, úplně. Co se dal do toho? Počkej, a co se to vytvoří? Oh, ale, počkej, já právě nevím. Jo, aha, ty děláš nahoře. Právě nějaký první rituál se měl stát, já nevím, co se ale stalo. No jako udělalo to jako podle mě, že se jako splnil quest, ale nevím, co to mohlo být. No, co jsem tak jako viděl, měl by se z toho vytvořit právě ten soul shard, tenhle ten malinkatej kamínek. Mm-hmm. Ale nepřijde mi, že by se vytvořil. To je ten největší problém, no tak já nevím. Nebo make sure you're surrounded with undead enemies. Aha. Ty prej máš mít kolem sebe zombíky, aby to fungovalo. Co to je za kravinu? Jo, takže tím pádem musíme počkat stejně na noc. Asi.
Ale nevadí, tohle to jako máme splněný, tím pádem bychom potom bychom měli získat ten soul shard, jo. Ale nebudeme to zatím teďko řešit. Nicméně, my můžeme jít ještě dál, my můžeme pokračovat v tom, že si vytvoříme Magic Workbench, což je nějaký jako magický workbench, ve kterém asi nejspíš by další věci asi craftit. Potřebujeme na to ty dva pevdr a ingoty, potřebujeme na to červený koberec, třikrát. Červený koberec. A pak klasický, asi fakt to musí být jenom birč. Birčový plenky. Ne, jakýkoliv plenky, je to v pohodě. Máme koberec? Ne, dojdi si, jak bych měl získat koberec? Jako nůžky mám, takže ti jako můžu ti ho nějak vzít nebo jako najít. Ale tím by to jako u mě končilo. Hlavně jako červený, že jo? No, vezmeš červenou barvu. Jo, vlastně tu tady určitě na 100% seženem, že jo? Dobře, tak a dáš mi nůžky? Tak si je najdi, jsou někde v čestce. Jo, mám je, dobrý. To pak to bylo jednoduchý. Mě se asi zničila. Maki, já jsem dal tu vlnu, jakože dolů jako po třech. No. Takhle přímo, jako kdyby si chtěla udělat půl blok a mně se udělal červený spací pytel. No, teď jsem říkala, že budeš potřebovat určitě jenom míň. Počkej, to je takhle dvě. No, takže mám teda tři koberce. Nechceš spací pytel červený? Ne, k čemu mi bude? Já nevím, ale tak nikdy nevíš, třeba když budem někde dole. No, okej. Okay. Takže tohleto mám teda vyřešený. Jo, jenom teďko ještě ty plenky ještě potřebuju. Jinak už se ti nedělá mana. Už ne, vůbec. Mm-mm. Už tady to, když nemáš kytky. To je vřetí, no tak teda potom ty kytky tam budu muset nějak dodělat, no. To nějak jako ještě pořešíme. Dobrá, jo, já nemám u sebe vůbec ty ingoty, ty mám tady hezky schovaný v tomhletom, tak to takhle tady můžu vyměnit. A už to teda jdu vytvořit, ten Magic Workbench. Mhm. Tak schválně, k čemu to bude. Hop, hop. A je to tady. Hele, quest completed. Ten workbench, když tak hodím sem, ještě nevypadá hezky. Oh. A vevnitř, to je klasický workbench, a plus tam jsou ještě další čtyři políčka. Jako, myslím si, že se ti to bude líbit, vypadá to hezky. A vlastně i na tom bychom měli asi nejspíš potom vytvořit právě ten... Ne, nemusíme vytvořit i na tom ten crucible. Ten crucible teda máme vytvořený, to je taky quest hotový, jako já ho teda budu muset vykopat. Tady mám ironový pickaxe, ano. Sice teda ryb voda, ale nevadí. A jo, vytvořilo se nám teda, nebo splnilo se nám teďko i víc questů. Tady koukám, Dark Workship, nebo Worship, takže budeme evidentně asi nějakýho satana uctívat, Maki. Ježiši. Protože tam je pentagram dokonce už. Oh. A my potřebujeme wooden altar. Jo, šestkrát, no ten máme, my máme jednou ten altar tady. A já vím, že on tam byl dole, tam jak jsme byli teďko, jak jsi tam byla. Aha. Hele, pojď ke mně, jestli nechci se tam vrátit a vykopat tyhle ty altáře. Potřebujeme celkem dobře. 6. Takže 5, když tak když přineseš, tak to bude super. Já si myslím, že na 100%, no to není těžký vycraftit, jo. Ne, do mě tam posílá. Jestli chceš, klidně můžeme vycraftit, jako já vím, ne, že už tam teďko šla, jo, ale dobře. A potom ještě potřebujeme kotlík. Okej. Okay. Ten kotlík, koukám, z čeho on se dělá. On se dělá z nějakýho... Jsou tady čtyři. Tak ber. Ale kouknu se ještě dál. On by tam měl podle mě být ještě jeden. Hele, vezmu tady i knížky. Maki, tady má teďko si budeme moct craftit nějaký super jako jiný zlato pomocí redstoneu, pomocí dvou goldů a ale jednoho toho... Ale redstone moc nemáme. Právě no, potřebujeme dva redstony a... Jo, z čeho se ty skeletoní to... No, z čeho? Z těch hlav skeletoních možná. No to by dávalo možná logiku, no. No, nevadí, Jo, mám další. A jestli máš i redstone někde tam, poblíž? Kouknu se. Potřebujeme asi ještě čtyři redstony minimálně, okay. Jo. Já se kouknu, uvidíme, jo? Na ten kotlík, dobře. Jo, a koukám. Hele, wooden complete wooden altar, takže paráda. To máme vyřešený. Už jen ten kotlík a my tam asi Maki fakt hodíme normálně toho slamáka, toho malýho pidižvíka, jak jsme našli. My ho tam asi nejspíš hodíme. A ježišmarja, to dopadne, to bude zase nějaký oltář tady uctívače satana. Takže potřebuješ redstone, bejť. Teď říkal. Redstone a zlato máme, že jo? Dobře, tak já jdu hledat redstone, jenom se najím.
Jo, a já to tady jdu celkově připravit kolem toho, to bude ještě vtipný. Tady to máš, tady máš ty, a dokonce jsem ti vzala i dvě svíčky. Ty se asi taky budou hodit, tam jsem taky něco viděl, že jakože prý se máme nějaký svíčky dát. Aby to jako vypadalo fakt epicky. Chápu. Já to teda na to tady koukám, tam zrovna jsem to jako něco četl, že tam bylo právě, že snad budem potřebovat jakoby nějaký svíčky, ale uvidíme. Tak či tak, já jdu teďka udělat ještě ten, to zlato, takže potřebujeme teda, tady to mám, jak se to přesně dělá, your first item with the crucible is, jo, tak je to do toho crucible. Takže začneme teda úplně tím nejjednodušším rituálem, máme tady takhle kotlík, do kterého prej dáme vodu, teda aspoň v to doufám. To tam máš hned vedle. Jo, to jsem dal, zapálíme. No, jo, hej, to fakt bublá! Já tam teda nejsem, já se teďka tady těžím. To je fakt hustý. Vypadá to opravdu zajímavě, no. Mendo, teďka ti nebudu spát a zkusíš si udělat to, že si to dáš na random místo. Možná bych šla trošku dál od našeho baráku, skrz ty zombíky. Jak si chtěl. Já nepotřebuju teďko nepotřebuju. To bylo k tomu jinému rituálu právě. No, okay. Hele, dva redstony do toho mám prej hodit. Já si tady možná pod sebe hodím asi nějaký blok, ale tady já pod sebe hodím tu vlnu, i když vlna zrovna bude hoře, tak to nic. Dobrý, já jsem si vzal jeden blok, takhle abych vždycky mohl být nahoře. Hele, takhle, Maki, vendere vařit, jo? Koukám. Dva redstony. Dva redstony. A jeden soul shard. Hele, už jsem udělal, už se to změnilo. Jo. A teďko tam do toho prej mám hodit právě... Co to bylo za zvuk? No se to vypařilo? Počkej, once in changes color, throwing your two gold ingots. Jo, takže ono to je fakt jako rychlý. Tak to musím dělat rychlejc. Okay, to bude tak, ještě vtipný. Tohle se mi moc nepodařilo, já jsem moc jako, jak to říct, otálel? Jo. Dobře, tak jdeme na to. Takže počkáme, jak se to samozřejmě rozhoří, než se to začne vařit. Tak, už se to vaří, tak raz, dva. Soul shard, změní se barva, raz, dva, prosím. Bublá to, jo! Takovýhle čáry máry tady. Ingot, vypadá to hodně dobře. Jo? Tak já to budu dávat k těm klasickým goldům. Ok, takže jo, takhle musíme vytvořit asi 6. Co jsem se tak koukal na ten jeden kotlík, mimo, ne, 4, tak jo, tak vlastně ve finále jenom takhle už jenom jednou to udělám. A máme to vyřešený, to bylo celkem jako jednoduchý. Tak, šup. Vytvoř se, máme to, pěkně. Tak jo, takže asi mi to možná můžeš hodit, nebo ty jsi to dělal k tomu goldu, jo, veď? Jo, já jsem to dala k tomu. Teď jsem zase přijít na to, jo, tady máme gold, jasně, takže... Kotlík hezky, úplně totálně jednoduše, šup. Takže úplně si říkám, že goblet, jak tam vidím to goblet, tak si říkám, že Harry Potter Goblet of Fire. No ty nic. Víš, co myslím. Jo. A poslední věc, co dneska uděláme, lidi, ano. Se jmenuje Unholy Symbol. Což je teda to, že bychom teda měli udělat evidentně symbol, kde je krucifix. Cože? Nebo krucifix? Já jsem řekl krucifix? Já jsem myslel, no prostě ten satanský, víš co myslím? Aha. Pentagram, to je to slovo, no dement. Once you learn the soul symbol, you can do animal... Maki, my budeme muset podříznout nějaký... No. Zvíře, prostě oběť, satanovi. No. Kill an animal while near... Ne! Ježiš, no tak to je fakt divný. Takže my máme zabít nějaký zvíře poblíž toho oltáře. Dobře. Teď nevím, ale jaký přesně oltář oni počítají. Jestli to je ten, jo, aha, já musím postavit ten wooden altar teprve. Aha, tak my znamená vidím, že tohle to asi uděláme někdy příště, ale jenom se na to podíváme, jo. Musíme zabít nějaký random zvíře poblíž toho oltáře. Ano. Do toho kberíčku, nebo do toho kyblíčku, co jsme si teďko vytvořili, ano. Se nám dá jeho krev. Ježiši. A dělají se tady nějak ty symboly, že jo, ten pentagram. A prostě vytvoří se nám přímo jakože pentagram, někde nějak. A to my budeme... trošku dál od našeho baráku. No určitě.
Určitě. A my budeme moci si vytvořit potom nějaký jakoby super silný zbraně, jo? Třeba takovou kostu si tady budeme moct udělat. Nějakou obří sekeru. Mm-hmm. A dokonce potom si teda budeme moci udělat i nějaký jako oblečení a i nějaký, i, jak to říct, nějaký jako kouzelnický hůlky. No, no bude to hodně zajímavý. Věřte tomu, že jako příště bude prostě tady někdo obětní beránek, no. Cože? No nějaký zvíře. Jo, dobrý. Nebo chceš ty? Ne. To by dopadlo. No tak či tak, hele, příště budeme kouzelníci taky. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodte like a jo. Uvidíme se příště, tak zatím čus. Tschüss.